Druhá etapa sanace barevné skály u Českého Krumlova začne příští týden. Soudní znalec potvrdil, že masiv je stále nebezpečný a potřebuje rychlý zásah. Lesy České republiky, kterým skála patří, dnes rozhodly, že práce budou pokračovat. Specializovaná firma dokončila minulý týden první část sanace. Odstranila 900 tun kamene, tím ale odlamování barevné skály nad Vltavou nekončí. Podál v tom celku jsou bloky, které hrozí zřícením. To znamená, to je třeba odstranit. Nestabilní bloky se ukázaly po odtěžení první části skály. Státní lesy proto nebudou sanaci odkládat. Závěr je pokračovat dále v odstraňování havarijního stavu. Firma musí odlámat dalších 400 tun kamene. Do odstraňování dalších kamenných bloků, které hrozí zřícením, se odborná firma pustí už příští týden. Naším úkolem v druhé etapě bude sundat tam, jak je vidět, celou tu horní odloučenou partii. Silnice pod skálou zůstane zavřená. Na jezu stále platí omezení pro vodáky. Povodí Vltavy zahradilo propust trámy. To znamená, že se bude využívat levý břeh pro přenášení a koruna jezu pro splouvání. Zkusíme to sjet a někteří kolegové to přenášejí, no, takže nějaké omezení to je, ale nic zásadního. Sanace zvětralé skály začne v pondělí 25. června. Některé bloky se navíc musí ukotvit a jiné vyspárovat. Předpokládáme stejně intenzivní postup a technologie jako v první etapě. Tato druhá část by měla trvat 2 až 3 týdny. Práce skončí do poloviny července, aby co nejméně zasáhly do hlavní vodácké sezony na Vltavě. Martin Štěpánek, Česká televize, Český Krumlov.